oficiálně zahájila naši schůzi, výroční, respektive výborovou schůzi Sdružení křesťanských seniorů. A my jsme od nového roku se rozhodli, že jednou za čtvrt roku budeme pořádat takzvané rozšířené zasedání výboru. Proto, abychom se více otevřeli zástupcům z našich klubů a spolupracujících organizací. Takže jste tady vlastně členové výboru SKS, ale zástupci organizace ze Žďáru nad Sázavou, z Teplic, PTP, Spořilovská farnost, Rokycany a asi ještě další. Praha 11, ano, to nesmíme zapomenout, ale zástupci Prahy 11 jsou poměrně velkém počtu zastoupení i ve výboru. Prosím vás, já teď... A Sdružení AV. Jo, založila, nebo aspoň hodláš založit, ale k tomu se vrátíme, protože já bych zahájila modlitbou.